Jsem zpátky z Drážďan, krásný 4 hodiny cesta tam a 4 hodiny cesta zpátky. Tak nějaký závěr by to asi chtělo, který možná dám na začátek. Video nakonec rozdělím asi na 2 části, protože už jsem se tak nějak podíval, kolik toho vlastně mám a je toho fakt jako hafo. Takže video bude rozdělené na 2 části. V té první tak bude asi silniční sestava nebo silniční a gravelový kola, řekněme, a v té druhé tak budou pak kola vlastně se zdvihama. Já jsem tam byl celkově 2 dny, takže první video bude z prvního dne nebo z pátku a druhý video bude ze soboty. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak mi to hoďte dolů pod video. Já bych v případě, když by se to jako stíhalo, tak bych dotočil nějaké odpovědi na ty dotazy do té druhé části toho videa, která ta druhá část videa asi za týden. Takže by se to asi mohlo stihnout. A co k tomu říct, no, akce skvělá, rozhodně doporučuji se zúčastnit. Zdaleka jsem vlastně do těch videí, nebo v těch videích nebude vlastně všechno, protože to bych těch záběrů prostě bylo asi na 3 hodiny. Takže určitě stojí za to navštívit, je to kousek, stojí to ve výsledku jako nic, takže určitě to za to stojí. Rozhodně je to akce každopádně na otočku, takže pokud tam nejedete dělat nějaký materiály, ale jede se tam vyloženě jako podívat, tak asi sobota je ideální den, který trvá vlastně nejdýl, protože ta akce je otevřená od 10 do 6 nebo do 7, nebo možná ještě díl dokonce. V pátek je to od 4 a v neděli je to myslím do 1 nebo do 2 jenom, jo. Takže určitě nejvíc jako se vyplatí ta neděle, teda sobota. Každopádně já jsem měl lístek na 3 dny a ten cenový rozdíl je tam asi 7 €, takže to je úplně jedno, jako jo, jestli máte celou víkendovku anebo na jeden den. Každopádně, jak jsem říkal, určitě se to vyplatí navštívit tu akci, uvidíte tam něco, co vlastně jako tady v Česku rozhodně neuvidíte, jo. Těch vystavovatelů, těch kol a těch kol vlastně a těch typů kol, co tam vlastně vy uvidíte, tak to na normálním obchodě, v jakýmkoliv obchodě vlastně v Česku prostě neuvidíte. Takže určitě se to vyplatí minimálně si rozšířit nějaké obzory a určitě to stojí za to. Já když jsem tam přišel, tak jsem vlastně v ten pátek prvních asi 4 hodiny, nebo jo, zhruba až první 4 hodiny v pátek, co jsem byl, jak jsem to jenom procházel a zjišťoval jsem, co všechno vlastně budu natáčet a kde co vlastně je, jo. Jinak ta akce jako taková není jako nějak extrémně velká. Určitě, když bych to jako speedrunnul, tak za hodinu to mám obejitý, za 1,5 hodiny, ale pak, když se dáte s někým do řeči, tak ty lidi s váma jako chtějí kecat, jo. Takže určitě se vyplatí na to vyšetřit si pro to nějaký čas a rozhodně tam zajet. Určitě dejte odběr, protože tohle video mě stálo docela dost úsilí, řekněme, všechno tam natočit a všechno obejít, protože ty lidi vlastně každý chce vidět všechno, takže ne ke všemu se dostanete tak blízko, jak by bylo potřeba a občas je potřeba prostě někdy vystát frontičku a nebo jít jinam, takže ve výsledku jsem pořád lítal nahoru a dolů v těch patrech a tam a zpátky, takže za odběr budu rád, pokud mě podpoříte a budu rád, když budete dál sledovat další videa. Díky za vaše zhlídnutí, za týden vyjde druhá půlka, nebo ono bude spíš další 2/3 z toho, co jsem natočil a já se budu těšit u nějakého dalšího videa zase. Zdar. Vlastně, ne zdar, teďka jdeme do té hlavní části. Zdar, já jsem momentálně v Německu, jsem v Drážďanech. A jdu se podívat na Bespokes, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Trošku tam tady chčije, což mi ale nevadí, protože to je vevnitř, takže jsou klidný. Mimochodem, kdybyste se sem někdy v budoucnu třeba chystali, jo, tak já parkuju tady mezi rodinnýma domkama. Je to asi 10 minut odtamtud pěšky, jo. A
protože jsem úplně netušil, jak to tady bude vlastně s parkováním, a když jsem se díval na ofiko stránky letiště, tak se mi zdálo to parkování nějaký drahý, vole, takže jsem si vymyslel tady takový ghetto styl a hold musím kousek dojít, no. Tak, přede mnou už je tady hlavní parkování a tam někde má být hlavní terminál, ve kterém se to všechno děje, takže já se ozvu asi, až tam budu. Takže zatím zdarec. Hele, je tady jako spousta fakt jako zajímavých věcí, ale pak je tady taky spousta zločinů proti lidskosti, když to tak řeknu. A tím asi začne. A začneme tady, jo. Stánek vlastně Gustava Gulholma. Určitě budete znát Danger Home, to si když tak najděte na internetu. Tohle je jako za mě fakt hrozný. Tohle je full, ale gravel. Jakože nevypadá to úplně špatně, ale můj šálek kávy to rozhodně není. Poměrně zajímavý je, že na bajkový rám napasoval forsový šaltr s gravelovou kazetou, protože by to technicky měl být docela problém. XDR-kový ořech má totiž jinou rozteč než XD-čkovej. Hele, za nápad jako musím říct, že to vypadá fakt jako famózně, ale je to hnus. Hele, snad to bude vidět, ale už jsem trochu jako za tmy tady. Ale tohle pořád hodnotím jako zločiny proti lidskosti, vole. I když tomu odvezete asi celý prase a možná i nějaký ožralý kamoše. Ale je to fakt hrozný. Ale tak Cargogola vládnou světu a tady je, když tak, ještě celou odpružená verze. Hele, další cargo bike. Hele, tohle je úplný úlet, jako. To je ze dřeva. A tak do města možná dobrý, jako, ale stylovka, hej, tohle je úplně jako hodně very bad. Jako sedí se tady, to je asi tak 1,40 m vysoko. Hele, tohle hodnotím jako hrozný jenom trochu, protože to je aspoň pěkně barevný. Pěkný brašny, ty brašny jsou fakt jako hezký. A tady ten kotouč má jenom 254 mm. Asi je to potřeba tady na takový kola. Hej, doufám, že mě bude slyšet, je tady hrozný kravál. Jsem na stánku Schwalbe a tohle je opravdu hrozný. Jinak je to jednočep na Boši. A přitom je tam Yamaha baterka, to je docela zajímavý. Hele, Fox Podium, vidím to poprvé a je to opravdu... Je to teda jako kus železa. Hele, další cargo bajky. To tady zařadím jako jednu velkou humusnost. Je jich tady fakt hodně. Reálně by mě zajímalo, kdo na tom jako jezdí. Já chápu ten účel, ale je to fakt hnusný. Hele, 20-palcový, co odpružený kolo s linky čvidlicí. Tohle teda za mě teda taky není jako úplně výhra. Motor je tam samozřejmě Bafang. Nějaká hrůza, jo. Hele, tohle je taky zajímavý, jo. Tam je Pinion převodovka. A vzadu motor v náboji. Kočka mi tady řekla, je to mimochodem nějaká švédská firma. Gitia. Neznal jsem. A dělají ocelové věci. Hlavně vlastně vozíčky. A zajímavá věc, oni mají vlastně svařované trubky z oceli. A ty trubky mají vlastně ventilek.
A ty trubky jsou natlakované po tom, co je to vlastně vyrobený, aby se zabránilo korozi uvnitř. A můžete, kočka říkala, že si to kolo můžete vzít, dát ho do vany a zjistíte, jestli to náhodou nemáte prasklý. Zajímavá myšlenka, zajímalo by mě, kolik takových kol prodají. Myslím si, že to budou jednotky kusů ročně. Doufám, že vás to moc jako neodradilo, protože tady ten weird stav toho je tady fakt jako mraky. Ani jsem nechtěl jako natáčet úplně všechno, protože je tady toho fakt hodně jako divnýho. Nicméně, doufám, že vás to neodradilo a teď se mrkneme na ty pěkný kola. Asi začneme silničkama, udělám to asi na silniční a pak pojem na bajky, kde vezmu bajky a e-bajky dohromady. A těch je tady opravdu většina a jsou jako naprosto superový, ty kola. Když jsem sem přišel a viděl jsem to, tak jsem si říkal, ty vole, to jsou v prdeli, protože chci všechno prostě. Takže minimálně z tohohle úhlu pohledu se sem opravdu jako vyplatilo přijet. Tak jdem na to. Hele, Cosmo Titanium, německá značka, nikdy jsem o ní neslyšel předtím, ale borci dělají kompletní systém. To znamená, máte forbec, rám, sedlovka, všechno si dělají sami. Mají i svoje kliky. 3D titanový, naprosto perfektní, famózní práce. Mají vlastně 3D tisknutý patky, naprosto perfektní. Toto všechno navazuje to, je to krásně udělaný aero. Takový polo jako vrchářský kolo, moc hezký silniční kolo. Opravdu v topu. Je to vlastně na redu. Je to na redu postavený, 3D fyzik, opravdu jako krásný kolo. A ten forbec, ten je naprosto jako boží. Pak tady mají klasickou silnici s kulatýma trubkama, opravdu jako nádherný tubing, prostě krásně vařený kolo. Tohle je za mě opravdu pecka, mimochodem to není barva, ale je to nějaká chemická prostě sračka na tom. Opravdu pěkný. Airheady kola vysoký. Já nevím, jestli jsou to 45 zhruba, nebo 40, to je jedno. Prostě loukotě, krásný kolo. Na duře sice, ale co už, to asi jsme schopni nějak jako vzít. Karbonový kombo řídítka nejsou brandovaný, takže to budou nějaký Číny asi. A fyzik 3Dčkový sedlo s titanovejma nebo s těma skium ližinama, takže jde to krásně všechno k sobě. Mimochodem mrkněte na tu objímku, ta je úplně boží. Mimochodem celý tohle kolo cenovka 13 000 euro, ale rámy začínají na 3,5, což bych řekl, že je docela v pohodě cena za titanový rám, dělaný v Německu. Hele, tady prototypový kolo, pořád jsme u značky Cosmo. Tohle je kolo, který vyrobili včera, mě tady říkal týpek. Prototyp. Je to vlastně, jsou to 3D titanový mufny a do toho je vlastně vlepený ty karbonový trubky. A je to opravdu moc hezký. Horní mufna, spodní mufna, mezi tím karbonová trubka. Zase mají tady vlastní dělaný forbec. Tohle to myslím, že dělá Silka, tady ten držák, ale nejsem si jistý. A zase krásný kolo. Je one and only, je to na redu, krásný kolo. Mimochodem, takhle má vypadat tire clearance na gravelu, prostě žádný zbytečný místo okolo. Takže Cosmo, řekněte mi, jestli jste o té značce někdy slyšeli, já popravdě ne, ale tady borec mě říkal, že jsou na trhu od roku 1994. To je taky titanový kolo s pinionem.
Opravdu pěkný. Tak, Serk vyrábí titanový kola. Máme několik modelů, tady to, co je na stánku, je A21, A40, to znamená na jednom jsou průchody 40, na druhém 55. Pak máme i takovou silničnější verzi. Pokud má někdo zájem, tak se může podívat na Serk.cz, www.serk.cz, anebo na Vojtík Cycling. Prodejna nebo showroom je v Praze v Holešovicích, tak po domluvě, po telefonu si můžeme dát sraz a popovídat o tom, jak by to kolo vypadalo, protože všechny jsou dělány castiu, všechno stavíme od piky, takže výběr kol, klik. Máme rádi trošku víc mechaniku než elektriku, ale je to jedno. Tohle to je Serk A40, to znamená, je to lehčí gravel nebo all-road, to znamená 40 průchody, má to tady v případě 1, anebo může být i 2, včetně přesmykače. Je to připraveno na plnou integraci, to znamená všechno vede vnitřkem. A pokud byste měli mechanické přehazování, tak vyjde kábel tady. Kulatá sedlovka, žádný hranatý aerodynamické věci. Vidlice jde vyměnit na nějakou jinou, řídítka jde vyměnit za jiný, všechno děláme custom. Tady v tomhle případě na tomhle kole jsou rávky Duke, náboje Erase a Bird, takže kolo je relativně dost pohodlný. Jo, SRAM Red nebudu představovat, tady je sedlovka Bjorn a sedlo Bjorn. Tenhle stroj se jmenuje A21 nebo Dissident. Jo, je to titan, včetně titanové vidlice. To není úplně obvyklý, protože to je custom kolo. Za normálních okolností rámový set je vidlice a rám a hlavový a sedlová objímka. Tady máme titan skoro všude, kromě klik. Kliky tady máme krásný Ingrid, italský, Campagnolo řazení a páčky jsou equal, to znamená, je to frikční řazení, není tam indexace. Včetně brzd, které jsou plně mechanický, je to vražda to brždění. Brzdí to skoro stejně jak hydrauliky, i když tomu mnoho lidí nevěří. Jo, tady vidíte, to kolo je postavené na 50 gumách, to je tak asi hrana, co se tam vejde. Thomson a parádní Brooks. Další pěkný silniční kolo, značka SV1, nikdy jsem o ní neslyšel, ale líbí se mně hrozně moc ta struktura toho karbonu a ten branding je opravdu krásný. Nenápadný, pěkný silniční kolo. Prej se to čte SUI, jakože Switzerland a Italy. A borci dělají ty rámy z jednoho kusu. Není to všechno, kromě vidlice samozřejmě, tak vidlice a rám jsou 2 kusy. Hodně zajímavý. Říká, že vyrobí 2 rámy za víkend, teda za týden. A sídlí na severu Itálie. Prej mám přijet, kdybych tam byl, takže mi ukážou celou továrnu. Hodně zajímavý. Hele, jsme u značky Avalanche. Je to francouzský brand. To kolo už bylo dole jedno. Tohle je další varianta, řekněme, gravelu. Tam to byla spíš jako podobný, ale trošku jiný. Tady je velice zajímavá vidlice. Vidlice s nosičem. Mimochodem vepředu je dynamo. A tady je prostě ledka, vole. Moc hezký kolo dělaný. Velice zajímavě řešený je tady umístění světla vzadu. Je to takhle vedle kotouče, v podstatě je to tam navařený, nebo spíš připájený. A opravdu jako hezký detail. Mimochodem brzdy mechanický, kotoučový. Tady další kolo. Zase jsme u furt firmy Avalanche. Tohle vyhrálo kolo s nejhezčím finish, jako best finish, takže ta barva. Krásný šichťák, jako musím říct. S blatníkama, chromovanýma. Nosič na brašny, pěkný kolo na dojíždění. Garbaru kliky, jednopřevodník a ty košíky. To je jak struna na kytaru prostě, jo. Tvoje tenoučky.
Hele, jsme u značky Van Voigt. Zase. Takový jako gravel silnice nebo silnice. Spíš takový jako ala prostě endurance bike. Širší pláště se do toho vejdou a zase jsme u Titanu a tahle povrchovka je naprosto ultimátní za mě. Veštěnej titan a matnej titan. Moc pěkný. Tady je pak varianta podobného rámu, ale s daleko větší průchodností. Už zase by se dalo říct, že to je spíš gravel. Pěkná brašna vevnitř a na jednoplatce. Jsou tady vlastně e-wingy, gravelový, titanový vlastně kliky od Cane Creeku. Nevím, co to je za převodník, asi to bude Garbaruk a Forsová sada. Prostě pěkný kolo. Pro všechny, co mají rádi klasické silnice, ocelový, Columbus trubky, k tomu pěkně tady ty mufny. Klasická vlastně silnice, co jsme byli, já už ne, ale někteří byli zvyklí prostě v 80., 70. a dřívějších letech. Tohle je opravdu jako pěkná silnice. Vypadá to, že to má jako moderní geometrii, ale ve starém hávu. Ocelový kolo, karbonová vidlice, je tam super rekord od Campy, to jsem si myslel, že už je dávno mrtvý brand, ale evidentně ne. A je to fakt nádherný kolo. Mimochodem je to značka Grandis a tohle kolo je opravdu pěkný. Hele, další pěkný kolo od značky Velo Health. Popravdě tenhle design se mně jako dost líbí, musím říct. Mají to pojmenované jako Miami. Takže další značka, o které jsem v životě neslyšel a vypadá fakt dobře. Jmenuje se Sour Bicycles a líbí se mi celý ten detail, kde prostě není průchozí ta trubka nebo ta osa. Takže je to krásně schovaný. A sedlová trubka je karbonová, průchozí a zbytek je ocelový. Velice pěkný stav. Kombo v barvě kola, vlastně vypadá to krásně. Další poměrně hezká značka, zase jsou to šichťáky. Musím říct, že tyhle kola mám docela rád. A je to značka Cyber Cycles. A líbí se mi, jak mají vyřešenou tu barvu, ty pumpy do barvy toho kola. Mimochodem ta barva je dost pěkná. Myslím, že takovýhle barevný kombinace prodával Ford na těch svých bronkách, nebo jak se to jmenovalo, ty značky, teda ten typ toho auta a vypadá to fakt nádherně. Na první pohled kolo, o který bych neopřel kolo, ale popravdě mě se tady ty šichťáky se mi jako hodně líbí. A teď jsem tady našel jednoho Opena, který vypadá zase velice dobře. No, všechny kola tady vypadají dobře teda, jo, ale tohle vypadá jak nějaký závodní speciál, tak trošku. Aerobrašny jsou tady. Zase pěkný kombo řidítek. Force, s Ceramic Speed, vodítkem a Ingrid kliky, jo. Ty Ingrid kliky tady jsou docela častý. Hele, jsem tady na stánku Quokka, nebo jak se to čte, nevím. Tady si to můžete přečíst. Myslím, že to je Quokka. Nicméně jako musím říct, že se mně hodně líbí, jak je to prostě tenký všechno. Toto prostě je úplně neuvěřitelný. Ale to není to nejzajímavější. Myslím si, že to nejzajímavější na tom kole jsou ty blatníky. Ty blatníky jsou normálně karbonový, ty vole.
Je ten můstek. Opravdu hezký šichťák. A ta přední vidlice. Konečně se uvolnilo místo tady. Tohle je jaký jedno z těch určitě zajímavějších kol. Zase jsou tady mufny titanový a v tom je lepený vlastně karbon. A jedna z těch určitě jako zajímavějších věcí, tak jsou tady od Silky, nebo nejspíš je to Silka, nevím teď přesně, jestli to je Silka, ale myslím, že to je Silka. 3D tištěný páky pro redový páky. Je tady i docela zajímavý sedlo, takový, aby to neklouzalo, a asi to bude dost lehký. Jo. Paradoxně spousta lidí si myslí, že tohle není moc pohodlný, ale jednou jsem takový sedlo měl a bylo to úplně v pohodě. Takže pěkný kolo. Mimochodem, ta struktura je úplně boží. Ještě jedna zajímavost, jsou tady lightweighty kola, Milensteiny. Popravdě už jsem si myslel, že tahle značka dávno neexistuje. Ale asi jsem se mýlil. Další jedno z těch kol, které jsou opravdu jako pěkný. A za mě nejhezčí gravel asi z celý show. Je to značka Scar Cycles. Ocelový, ono to na té kameře asi nebude vidět, ale je to bílá perleť. A jsou tady zajímavý kola. Rolf. Popravdě neznám, neslyšel jsem, ale zajímavý náboj a není tam moc drátů. A ten design je naprosto peckovní. Jako ta vidlice, papoušek a plameňák. No a samozřejmě žádný social paket, ale tak jak to má být na redu. Jednoplaska s vaťákem a šaltr samozřejmě. A kombo vyladěný samozřejmě do designu celého kola. Hodně pěkný. A hned vedle značka True Love, taky gravel. Úplně se mi na tom nelíbí jako ty tlustý pláště, ale ten rám jako takovej mi přijde úplně famózní teda. Tenký titanový trubky, tenká vidlice titanová taky, tuné kola a poměrně zajímavý hack, o kterým jsem taky sám přemýšlel. Jsou tady transmissionové řazení, ale je pěkný detail pro ten vývod těch bovdenů. Hologramové kliky, Cannondaleácký, jedny z nejlehčích na trhu. Tohle mimochodem jsou ještě Sissel 2, takže myslím, že tyhle už nejdou zehnat, tady ty kliky. Jedny z nejtuších a z nejlehčích na trhu klik na světě. Ale je tady hodně zajímavý, že je tady forsový páky, nicméně co je na nich divného. Ty páky nejsou hydraulický, ale mechanický. A k tomu je tady mechanická brzda. Pěkný kolo, plný prostě malých detailů a i ten, jak je to spálený, tak je to prostě moc pěkný. Má to na Columbus trubky a titanový, takže zase krásný kolo. No z těch hezčích kol, tak tady samozřejmě jsme zpátky na stánku Gustava a tohle je naprosto top. Scott, teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale naprosto perfektní kolo. 858, takže 80 rávky, NSVčka tady s těma ploutvema, takže aerokola, ale do větru naprosto ideální.
A zase na jednoplatce Red Aero a vypadá to na 36 kazetu. Tohle je za mě jako super cool kolo. Opravdu pěkný. A sedlo naprosto v toku. Je to z korku a z karbonu. Je to tvrdý jako prase. No hele, to by pro dnešek asi bylo všechno. Dneska jsem tady od 3 jsem tady a je 9:30, myslím teda. Jo. A jako bolej mě nohy jak svině teda. Bolej mě i záda. Takže já dneska se jdu bydlet a zítra se tady ukážu a řeknu vám, nebo ukážu vám nějaký kola, který budou mít nějaký zdvihy aspoň. Tak. See you later.